Co nejvíc z našeho videa, rychle to proběhne, takže je tady Simca, je tady Hapy, je tady Hopy, a je tady Harry, a je tady Barťas. A tohle je skořitová challenge, a je to za 15 odběratelů speciál. Už je to asi 4 speciál, já začnu, protože jsem. Ne, já začnu. Ne, já začnu, já to utrpení si mi za sebou, takže já začnu. 3. Ne, já to umím, vole. Ty si to nelíkuji. 3. A on nám dá napít až potom. 3, 2, 1, ty. Ty tohle bylo dobrý! Já začnu, kurva. Počkej, já si kouknu, jestli tam nemám. Jak to můžete jíst takovej hnus? Je to černek, takže středa. Tak jo. Lidi, teď jde na to Barťas. Lidi, já aby dalo ty kamery, vole. Nejdu já, lidi. No to bavil. Ty zvládnu já, lidi, já to určitě dám. Málo holky. Takže druhý máma musí hodit další vládkou. A ty pryč, vole. Já bych to nedala nikde. A foukni, vole. Ty vole! A Harry jde jako poslední. Speciál tak lepší. Penis, vole. Ale to fakt pálí, víš, jak je to pocit, že je to jako předtím si to teda nemusel. Já to pálí. Tak Harry a pojď točit do kamery. Tak a dělej. 3, 2, 1.